A koukat se přímo do očí, rozuměl jsi? Ano. Tak jo. Ne tam, do očí sem. A to je na mou duši poslední věc, kterou pro tebe udělám. Tak jdi. Do očí. Ej, ne tam. Tam. Yes. No jo, a tím to vyhrál. No to jo. Gratuluju, gratuluju. Teď se musí sletit. No tak, no, prima, prima. No, kolik, ukáž. Tak tohle je za 400 tisíc. Tak na téhle kouli vypůjčí náře pupeny, pánové. Jo, to určitě. Vím, co nesmíte. Prosím, že je to ukáž. A vy... Tomu říkají čarostřelec. To je tvůj muž. Tak do toho, kamaráde, přímo do očí, rozumíš? Hele. Jako vždycky, dobrý, beru. No tak co je? A co čeká? Já nevím. No tak hop, hop. Hraj, nezdej. Já napínavý, proč to znáš? Tak házej. To já dělat Jilko. No, ticho, ticho. Ježíte doba. Proč nehraje? To mě zajímalo. Zatracená pitomá kouře! Ale díváš se mi do očí! A co na tom, že se na tebe dívá? Všichni se na tebe dívají! No ovšem, jindy to má rád. Ale on se mi dívá do očí! Chtěl bys radši do zadku! Buďte tak hodnej, pane, nekoukejte se už na ně! No dobrá, dobrá, ať se na mě pro mě za mě kouká, souhlasím, ale ať se na mě kouká tak nějak globálně. Rozumíte, globálně! Ne tak upřeně, aby mě znervozňoval. Tady jde, pane, o 40 tisíc! Nemůžu, no nemůžu, úplně mě ochromuje. Helejte, pane, buďte tak hodný a postavte se za něj, jinak se z toho nevybabráme. Postavte se sem a nekoukejte se na něj, nebo tady budeme ještě zítra. No, tak to ty hraj. No, ty to je. Tak je, ty dělá. Cítím, že se na mě kouká. Ale to se ti jenom zdá. A vůbec nikdo se na vás nekouká. Ty drž hobo, ano, nenechám se tady kdekým znervozňovat. A kdyby se staral trochu víc o ty koule a trochu méně ostatní. Ha, vidíte, kouká se na mě. Teď jsem ho přistihl. Všichni to přece vidíte, ne? Co je na tom, že se na tebe kouká, víc stojí za tebou? Není to prostě ono. Cítím to a basta. Helejte, pane, tak se teda postavte ještě dál dozadu, ať je pokoj, že jo? A ty už sakru koulej! Proč nehraje, protože... No tak co je? Proč se na ně všichni koukáte? Aby jsme viděli, jestli se nekouká na tebe. No a co? Kouká na mě. Ne, nekouká na tebe. Tak proč na něj koukáte? Na něco se teď koukat musíme. Nesmíme koukat na tebe, nesmíme koukat na něho, tak na co se máme koukat? No na koule se koukejte, jsme tady přece, protože chceme hrát koulenou. To nám říkáš, ty teď už hodinu na tebe čekáme, kdy konečně začneš hrát. Drž hubu, sakra! A už se mu neříká čarostřelec. Ty mizero, ty ďarybáku. Nech si to ty nádiju, ať utrhnu hlavu. Já ti dám tu všimáku. Pěre, pěre. Už běží, Valdo. Pusťte mě tam, pusťte mě tam. Aťa, pusťte mě, Valdo, Valdo. Já ti dám patku před svém obličejí. Já ti dáš patku, já ti dáš šupu. Patku ty. Valdo, Valdo. Škoda, že moje vyvolená nehraje koulenou. Jak by bylo teď snadné dát jí najevo své city. A to s vynaložením minimálních prostředků.